Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a tohle je AirComic a vítejte u speciálního rozlučkového, ale zároveň oslavného dílu tohoto toho kanálu. Vážení přátelé, je na čase rozloučit se s naší milovanou konzolí PS4 Pro, která nás doprovázela při spoustě zážitků, u spousty titulů a užili jsme si s ní skutečně, ale skutečně opravdu, opravdu mnoho zábavy. Každopádně této konzoli čas skutečně odzvonil... A vážení přátelé, je to tady, je to tady. Tenhle ten rozlučkový moment bohužel přichází. Vážení přátelé, je nejvyšší čas stisknout klávesu F. Pay respect. Wow, to bylo něco. Ale protože je tady spousta lidí, kteří konzoli PS5 ještě nevlastně ukážu vám malý trik, jak se k téhle z té konzoli dostat. Ano, je tam spousta magie, je tam spousta čarování, takže vážení přátelé, je potřeba se na to připravit. Připravte si k tomu taky určitý finanční obnost a doufejte, že se na vás dostane, protože ano, společnost Sony, společnost Sony je poměrně zaneprázdněná. Ale možná bychom se mohli vrátit k onomu magickému triku, o kterém v tuhle chvíli hovoříme. Takže jo, nebudeme to zdržovat, vážení přátelé. Připravte se, kouzlo jede. Tři, dva, jedna, teď. OK, tohle se mi nepovedlo. Znova, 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 fajn. Abra číslo dva. O můj bože, PC naležáka z paleolitu. Ne, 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 ne. Tohle chce zásadní změnu. Hop. Dobře, další pokus je tady a... Jak se mi to podařilo? Hop! Odpal! Hop. OK, modleme se, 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 modleme se. Protože poslední pokus je tady. A jak tohle se dopadne? Skřížit prsty, skřížit prsty, skřížit prsty. Hop! Ula la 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 la. Vážení přátelé, myslím si, že začíná nová éra pokroku a všichni jasně poznávají, co je tohle za krásku, ano. Tohle jsme si skutečně nemohli odpustit, nicméně, vážení přátelé, je to tady, je to tady, je to tady. Takže jo, můžete se na dalším kanále Erkobin těšit na videa pocházející tradičně z platformy PlayStation, nicméně tentokrát už budeme hrát na PS5, takže samozřejmě kvalita veškerých videí a streamů se podstatně zvýší a uvidíme, jak se nám bude dařit dál. Já vám velice děkuji za pozornost a těším se na vás u dalších videí na kanále R-Comic.